horní jednotí programu 11. Tak já mám taky pár připomínek k tomu, co jsem tady slyšel. Chtěl bych říct, že myslím si, že není náhoda, že dopolání pana Kose iniciovali, první myslím, že to bylo minulé, pan Hrabal, jestli byl pan Sikora, jsou tu zástupci samozřejmě, pan Hrabal, to bych měl na tichodo, pan Sikora řekli. Je to o tom, že pan Kos samozřejmě vystupoval, angažoval se v tom sportu, v těch věcech, ať se to týkalo sportovního jižního města, moc pozice, samozřejmě financí, k tomu měl co říct, a ať to bylo sportovní jižní město, převod majetku do jeho městské majetkové. Sportovní jižní město, jak víme, ve správní radě předsedou je pan Urbánek. Dále potom pan Stárek ve sportovním jižním městě jako ředitel, pan Lepš působí jako radní za sport, ano, to znamená, sice to tam má ke kultuře a školství, ale on se nikdy netajil tím, že v tom sportu se neorientuje tolik. A já bych právě tady chtěl upozornit na to, iniciovali to pan Hrabal Sikora, takže když se v tom pan Lepš až tolik nevyzná, tak samozřejmě mám tam to spojení, odkud asi může jít trfoukat. To je za prvé. Za druhé jsem chtěl říct, že jsem předložil panu Lepšovi koncepci, byl předložený dokonce dvě koncepce a do dneška, i když měl být panem Lepšem předložen právní posudek a ekonomický posudek, tak si myslím, že už uplynul dostatek času, aby ten posudek byl předložený a předložený stále nebyl. Já se ptám, proč tady zrovna není, ale předložený nebyl, a já tvrdím, že ta koncepce, která byla vypracovaná a kde jsem chtěl výhodnost převodu sportovního majetku do jeho městské majetkové, aby to bylo jasně od právníků a ekonomů potvrzeno. A bohužel to se nestalo, nevím, v jaké fázi teďka to jednání je. A nevím o tom, že by teda pan Lepš byl ekonom ani právník. To je za mě, co se týče tohodle, a nedá mi nereagovat na pana Korzela a parkoviště Gregorova. Já si myslím, pane bývalý řediteli jeho městské majetkové, jestli se nepletu, vy jste z pozice ředitele jeho městské majetkové jste spravovali parkoviště Gregorovu, jestli se nemýlím, je to tak. A vy jste předepisoval nájem na parkoviště Gregorova, jestli a je to já, které si nemůžete? Potom mi řeknete. Dobře. Můžu se teda potom zeptat, proč na internetu je to dostupné. Jste momentálně se svou soukromou firmou nabízel ve výběrovém řízení 440 tisíc za to parkoviště. To jestli byste mi na tohle odpověděl. A poslední panu Sikorovi, protože už potom příspěvek nemám, nebude mě asi odsouhlasený, tak chtěl bych upozornit, jak tady neustále na moje jméno je vytahováno Chobotnice, FCH je, FCTH je. Já bych rád panu Sikorovi připomněl, že on se více než 10 let v těchto organizacích pohyboval v Chobotnici. Potom přešel do řad režimu pana Mlejnského, který v opozici nutí propravu 11 také nazval jakoby Chobotnici. Děkuji. Fakticky, pane předsedající, jenom bych chtěl říct panu Horníkovi, že nejsem žádný tady zástupce tělovýchovné jednoty. V tělovýchovné jednotě pouze působím jako řadový člen, jako sportovec. Děkuji. Děkuji za upřesnění. Další do diskuze pan Říčař.